to. Co kdyby přišla Helena? Joj. To by nevěděla, kde má lehnout. Ten švěl nekupejko tak handel. Si dáme tady hroznový víno. Upálkáme mi. A to dobře má ukazíky. Jsi hezká, bez zuba. Prašti ho po hubě s tím. No, No to... Maru zvendy. My máme doma Dody. Ty nemůžeš No. tak hrát. Dody v dnešní době. Musí být takový šok, aby na to do smrti ty králové nezapomněli. Kolik vlog tam talířů, hele, a tam mají jenom dva. Hášuli. No ne. Tak co se s ním udělalo? Dale do toho nezastavám. Čaj má na nadeku daš puntos. Kde si dal? Já jsem neměla. Mož puntos, ne? Které mám nějaké cigaretice. Mi zapijel Počkej, pesky. počkej, nevíš. Dik, mamo, dik volan, dik, mamo, dik. Bož, díky. Avka kerez na babičku, počkej. Avka kerez na babičku. Kaj si řekni, kaj si Počkej, ja babičku. veha palman de pene, že máš hlad. Kaj si babičko, ducho doskaj. Duchot je tam Se suší. založený. Musíš všude udělat pořádek. Vše, já udělám pořádek, něco tak. Uvidíš pondělí, ty facky. A co uděláš s Helenou? Tam nepoprus. Popros. Pep dáváš do masa. Ne, A čo môj keď ďalej? Tam je pepřu. ne Pep. Paprika. Na, Zasol. No, stačí to. Ceskos. Tady ne, není čes. ale tady je Pep. Ne, tak už nebude jíst. Tak popros či len Andro mazlu, bož. Cez. To jste se nějak pomátli, nebo co? Na té paní Ružičková. Ještě ho matej. Uka. Dáme na počítač. Že já vás. Co? Hanky, tady špajskan to bude říkat. Já si tak Je, šátr žubu. Tady nám je družba, dobrý. Odkud si vzala ten ručník? Máš šamigala. Natalia ručíko. Pozor! No a to voď ako na ručíkos, Eva na mu gauri, auri. Čo mi nemluvím? Sovakiera vatmica. Pan Andreja. A jak správně ona dělala Božiškovi. Ale já tak dělám. Nada sosky, jak tam Tak aby ten kouř ti nešel do očí, no. Ty boží, to jsou nervy. Tam my máme díky. My jsme tak. No, dneska jíme a... Zítra spíme. Zítra zase jít. Mirek zase jít. Luboš, jestli ona vzala včera podporu, že odešla, tak ona je mi mrtva pod rukama. A sola užaril Fernando za karatero Meribe Temíru. A keď zapalo čeky. No ne. Míro! Ale si to vem, oni jdou mě dělat a nepřinesou nic. Nela Mara, usalo jídla Nedo toho. a několik peněže jsou složitý. Tam byla mu takera ferve. To si nahrajem. Tady ela tu kele a čuskere asi sa celé. Háča je, ale keď se půjde. Tam je žádná v Luboš, keď si chudin. Nekada foga 69. Je žádná. Já nevím, je Žehlička.
Sladky. Sladky. Když penal, že ča 1000 korun stravenky a 600 bere, že prej podporu. Ty jo, nekažte mi to. Ja. Na úřad provačus, aura na lokel. Kuka. Ty si mi tady dala do polívky peníze? Gordon Andersmalci. Ja. Ne, Luboške. Mirečku, nedělej, nekaž. Hezky, radši. Hezky, saďte. No. Vera propočítaš, kada kandiduješ. Ale čisto od diamaníka. Ide Neurika tam 9. Ale Joj, to nemá